Poznáváte tu krajinu? Někomu by možná mohla připomenout Střekov na Labi. Nacházíme se ale v cizině. I když ten pán je Našinec, mluví česky a jeho babička možná mluvila ještě německy, maďarsky, srbsky, rumunsky. Ta řeka je Dunaj, na protějším břehu je Srbsko a my se nacházíme v rumunském jižním Banátu. Češi tady žijí už skoro 200 let v osadách Svatá Helena, Gerník, Krovensko, Eibenthal, Bíger a Šumice. Podíváme se teď trochu do historie, možná to bude i zajímavé, příznačné, možná nás napadnou nějaké zajímavé relace. Začátek 19. století. Tam za řekou se rozkládá Osmanská říše a my se nacházíme na území říše Rakouské. Tu řídce osídlenou pohraniční oblast je potřeba kolonizovat. Tady nastupuje na scénu jistý Maďárli, velkoobchodník se dřevem, který uzavírá s rakouskou vládou smlouvu o kolonizaci a pronajímá si lesy. Jeho agenti lákají obyvatele českých zemí na místa dřevařů a výhody kolonizace i tamní poměry jim líčí v těch nejkrásnějších barvách. Protože v Čechách se tehdy v té době žije stále hůře, poměrně brzy se přihlásí dosti zájemců. 1823 až 25 vyrážejí první osadníci na krytých vozech, toliko s pár nezbytnými věcmi a pár kusy dobytka do neznáma. Na místě určení je čeká zklamání z některých nesplněných příslibů a taky dost trampot. První roky žijí natěsnáni v zemnicích, trápí je nezvyklé klima se silným obávaným větrem Košavou, občasná zemětřesení, nezvykle těžká práce v bukových pralesích, kde jsou obrovské stromy, trápí je nemoci, vlci, medvědi a taky stesk a pocit vykořeněnosti. První dvě osady jsou pojmenovány po Maďárliho dcerách, svatá Helena a Elizabeta Elizabethfeld, která brzy po svém založení zaniká, protože se tady ztratila voda kvůli vykácení stromů. Maďárli zanedlouho zastavuje práce v lese a Češi se ocitají uvězněni v té divoké krajině prakticky bez prostředků, on jim odvezl i nářadí. Obracejí se tedy na úřady a jsou přijati do takzvané vojenské hranice jako hraničáři s povinností strážní služby. 1826 až 28 nastává druhá velká kolonizační vlna, organizovaná přímo rakouskými vojenskými úřady. Budoucí hraničáři ale tentokrát plují po Dunaji na vorech. K tomu pan Kocman z Eibenthalu. Dole již pod Vídní se vystavěly vory a ten vor byl 12 metrů široký a 24 metrů dlouhý a na něm se postavil z vokantovaných, vosekaných dřevách takovej barák, který byl v půli rozdělený na dvě. A do každý ty jedný oddělení se nastěhovala jedna rodina. Podle toho baráku ještě se postavil vůz a veškerý ten jejich majetek. A když těch vorů bylo už postavených 14-15, tak potom začali plavat svobodně bez toho, aby byli ničím tažený, ale ta, jak voda teče po Dunáji. Mívá se za to, že oni přišli prakticky do liduprázdných končin, ale samozřejmě tam žili sice v roztroušených osadách, ale přece jenom původní obyvatelé, kterým rakouská vláda někdy zabrala jejich pozemky a darovala je kolonistům. Oni to samozřejmě nesli nelibě, docházelo tam i k docela závažným konfliktům, nicméně ten banácký národnostní kotel poměrně brzy vstřebal i českou menšinu. Od počátku pociťovali osadníci potřebu vyučovat své děti a scházet se k modlitbě. Nejdřív v chalupách, potom si začali budovat taková stavení za tím účelem, kde vyučovali a bohoslužby vedli gramotní sousedé.
Později podporuje tyto stavby rakouská vláda a začíná sem taky vysílat učitele z Čech, nejdřív vojenské vysloužilce a od poloviny 19. století taky učitele skutečné a přicházejí také kněží. Ráda bych jmenovala alespoň tři, kteří se hluboce zapsali do dějin Banátu jako filantropové, kteří svoje životy obětovali této opuštěné větvi českého lidu, kterou si zamilovali. Byli to kněz František Uncajtyk a učitelé Jindřich Šlégl a Vincenc Zamouřil. Škola byla a dodnes je v Banátu takovým střediskem češství a místem pomoci a jakési jistoty, kterou v ní osadníci mají. Je zajímavé sledovat, jakým způsobem se vyvíjela oficiální podpora ze české strany pro banátské školství. Myslím si, že místy je to docela příznačné. Baštou češství byla škola i v dobách postupné násilné maďarizace, která kulminovala na začátku 20. století, k tomu opět kam pan Kocman. V té době byli z velkých měst posílaní učitelé, většinou vyřazení oficíří podůstojnící. Neuměli jinou řeč, jenom maďarsky anebo trošku německy. A když jim naše děti nerozuměli, tak je strašně trestali. V té době vyučování na těch českých vesnicích velmi kleslo, protože ty děti jedenkrát, když maďarsky neuměli, tak ty takzvaní učitelové je mlátili, jak kdyby to byly zvířata. Takže ty děti už do školy nechodili. Rodiče je tam neposílali, aby jim je nějakej takovej zdivočelej učitel zmrzačil. Končí první světová válka a území, kde se nacházejí ty české osady, připadá Rumunskému království. Znovu je obnoveno vyučování v mateřském jazyce. Učitele sem posílá Československý ústav zahraniční a to až do druhé světové války. Potom v 50. letech je sem také krátce posílán učitel socialistickým ministerstvem školství a osvěty. A nastává dlouhá stagnace, přerušená jenom v 60. letech návštěvou českých etnografů, kteří tady prováděli velice významný a rozsáhlý záchranný výzkum. Teprve na začátku roku 1998, tedy 8 let po sametové revoluci, začíná česká vláda do oblasti opět vysílat učitele, a to na žádost samotných krajanů. Nesmíme zapomenout taky na místní pedagogy, z nich bych jmenovala alespoň pana Josefa Mlezivu, který v Bigerské Malotřídce vyučuje všechny předměty sám. V roce 1989 přichází svoboda. Ta svoboda taky přináší některé negativní jevy, bohužel. Zavírají se doly, ve kterých do té doby pracovala většina nebo mnoho banátských mužů i žen a nastává hromadný exodus za prací. Je daleko rozsáhlejší nežli ty emigrace na začátku 20. století, kdy se odcházelo do Vojvodova, do Spojených států a do Argentiny, nebo než repatriace v roce 1947, organizovaná československou vládou, která potřebovala osídlit české pohraničí, vylidněné po vyhnání sudetských Němců. Ti lidé odcházejí, opouštějí svoje domovy, svoje stárnoucí rodiče, svoje hospodářství těžce vydobytá a přicházejí do té země zaslíbené, po které tak toužili generace jejich předků, slzící při té naší písničce české. A u nás v Čechách se nejednou setkají s takovým odmítnutím ze strany nás, Čechů, z Čech, kteří jsme pro ně vždycky byli takovým vzorem jakýmsi. Velice často, nebo mnoho z těch krajanů se usidluje v pohraničí, zejména na severu a západu Čech, v místech, kam vlastně přišli ti pováleční repatrianti. Část mladých pracuje ve fabrikách, třeba v pražské Mytasce. Já jsem byla svědkem, že ti chlapci někdy po relativně krátké době dokázali pozapomenout ten svůj mateřský jazyk, protože se pohybují prakticky
v uzavřeném ghetu se svými rumunskými kolegy. A někteří krajané dokonce volí raději návrat do Banátu po zkušenosti z Čech. Ještě dneska nás udivuje taková zachovalost toho českého živlu. Svou úlohu tam hraje samozřejmě škola a kostel, ale taky izolace, náboženská, především katolických osad v ortodoxním prostředí, izolace geografická v prostředí nesízných cest a nedohledných kopců a taky izolovanost politická v přísně střežené pohraniční oblasti, kam se zhusta vůbec nesmělo vkročit. A folklor a tradice. Toho si můžete povšimnout z těch obrázků, jak to tam asi vypadá. Kromě toho, že lidé hledají v Čechách práci, hledají ale také třeba lepší lékařskou péči nebo vzdělání a startovní pozici pro svoje děti. Ta situace v Banátu zdaleka není tak idylická, jak na první pohled vypadá. Například zdravotní pojištění nebo nárok na důchod tam vůbec nejsou samozřejmostí. A stává se, že když třeba někdo vážně je onemocní, zadluží se na dlouhou dobu třeba celá rodina. Zůstává tady pár statečných, kteří se protloukají, jak se dá, ale ty ochromené komunity poměrně úspěšně přežívají dál a to částečně taky za přispění z České republiky, kterou poskytuje jak vláda, zejména prostřednictvím vysílání učitelů, tak firmy, církve, neziskové organizace, například projekt pro podporu šetrné turistiky Člověka v tísni. A významná je taky pomoc jednotlivců nebo úloha místního krajanského spolku. My jsme tím Banátem, já osobně jsem byla velice fascinována, většina příchozích, kteří tam přijdou taky. Čím ještě, kromě těch tradic, té nádherné přírody, zvláštní češtiny, kterou tady slyšíme, říká se, že je až předjungmanovsky krasozvučná, i když je samozřejmě už ovlivněná těmi okolními jazyky, nicméně stále představuje takovou vzácně konzistentní ukázku toho starého českého dialektu, který už skoro vymizel. Býváme tu fascinováni odevzdaností a vnitřní radostí, se kterou ti lidé žijí svůj nelehký úděl. A familiárním přijetím, kterého se nám tu dostane. My, kteří jsme nemocní samým sebedojetím a lítostí nad sebou, jsme tady léčeni tím otevřeným a služebným přístupem k bližnímu, jaký ještě mají ti, kteří srdcem žijí ono vyznání, již nejsem sám svůj, ale svého Pána Ježíše Krista. Ti lidé žijí životy, které my zhýčkaní civilizací jenom těžko dlouhodobě vydrželi. A každá pomoc je tady zapotřebí. Naštěstí existují znalci Banátu, kteří mohou pomoci, pomáhat. Jako jeden z autorů těch krásných fotografií, které jsme viděli, aktivista, koordinátor Ivo Fík Dokoupil, který je také autorem a správcem stránek banat.cz. Tam se můžeme dočíst ještě daleko víc informací, zjistit, kde se dočteme ještě více. A pokud se někdo nechá k návštěvě tohoto kraje, kde se dějí zázraky, zlákat, tak určitě neodjede s prázdnou. Kromě okouzlujících zážitků si může odvést také výrobky, textilní výrobky žen nebo řezbářské práce mužů. A pozor, mají tady vynikající šípková povidla. Tak přijďte hejtu.